Krok 4. Nenechte se zastrašit mýty. Rostlinná kuchyně je obestřena celou řadou zcela mylných a na hlavu postavených mýtů. Možná jste se už s některými z nich ve své vlastní praxi setkali. A já vám teď povím, jak s nimi jednoduše zatočíte a poradím vám, jaké argumenty v podobné diskuzi servírovat na talíř. Často slyšíme otázku, proč vlastně napodobovat maso. Přece, když chce někdo pořádnou flákotu, nebude se objednávat soju. Řada lidí ale nejí maso kvůli tomu, že jim zdravotně nedělá dobře, anebo nechtějí podporovat utrpení zvířat. Chuť masa, ale mají rádi a chtějí si ji připomínat. Ke stolům dnes navíc usedají flexitariáni, kteří vědomě omezují konzumaci masa a rádi si odlehčí jeho rostlinnou variantou. Další argument. Rostlinné jídlo jsme zkoušeli a stejně si ho nikdo neobjednal. Pokud uslyšíte tuhle námitku, vraťte se znovu ke kroku číslo 3 a pokuste se objektivně zhodnotit a posoudit, proč to jídlo zákazníci nechtěli. Podívejte se na jeho název, pozici v jídelním lístku, ale taky na datum, kdy se na jídelním lístku objevilo. Poptávka po rostlinné kuchyni totiž rapidně roste a co si zákazníci neobjednávali v roce 2017, si dnes naopak rádi zvolí. Provozovatelé taky často argumentují tím, že nemají poptávku po rostlinné kuchyni. Je to ale skutečně pravda? Ptali se hostů, jak jsou spokojení s výběrem jídel. Navzdory přesvědčení o tom, jak o svých stravovacích preferencích třeba vegani často rádi mluví. V restauracích se personálu ani neskusí zeptat, zda by jim něco veganského nepřipravili, pokud už to nenajdou v jídelním lístku. Takový zákazník zůstane jen u pití a počítá s tím, že se nají doma, anebo už prostě přijde do restaurace najedený. Rostlinná kuchyně je vhodná úplně pro každého, proto je dobré myslet třeba i na alergiky. Co je ale úplně nejdůležitější, alergika, flexitariána, vegana anebo vegetariána na první pohled vůbec nepoznáte. Nebo ano? Dalším argumentem je to, že personál v kuchyni neumí rostlinné jídlo správně uvařit. Pravda. Přesně pro takové případy jsou tady produkty značky Garden Gourmet, které jsou populární mezi restauratéry i koncovými zákazníky. Jednoduše minimalizují riziko nevhodného zásahu ze strany personálu a nabízejí příležitost rozšířit nabídku a tím získat nové zákazníky z řad flexitariánů. K tomu všemu posilují obraz provozovny jako uvědomělého podniku a navíc nezapomínejme na to, že při použití Garden Gourmet produktů ušetříte čas personálu, to znamená i náklady. Cenu vždy porovnávejte s živočišnými produkty, které mají tak jednoduchou a rychlou přípravu, dlouhou trvanlivost a nezapomeňte přičíst, respektive odečíst, i rozdíl v tepelné ztrátě. Dnes už je vážně úsměvný argument typu v menu ale máme smažák a šupák, to jako nestačí. Tohle v dnešní době už bohužel opravdu nestačí. Flexitariáni totiž nejsou vegetariáni, pamatujete? Flexitariáni hledají plnohodnotné rostlinné jídlo bez mléka, sýra nebo vajec. Šupák bez balkánského sýra většinou nemá vůbec žádnou chuť a smažák je sice vegetariánská klasika, to ano, ale žádného flexitariána s ním opravdu neokouzlíte. Podívejte se na nabídku produktů Garden Gourmet a zkuste se trochu inspirovat. Společně dokážeme nabídnout víc, než jen hranolky s kečupem. Ptáte se, proč se bavíme zrovna o produktech Garden Gourmet? Kromě toho, že společně natáčíme tohle video, je Garden Gourmet vedoucí značkou flexitariánských produktů v Evropě. Opírají se o 35-letou zkušenost a mě osobně je třeba sympatické i to, že se produkty vyrábí v Česku v Krupce u Teplic. Vyvážený obsah bílkovin výborně zasytí, to je pro mě důležitý parametr, a navíc máte jasný přehled o tom, jaký je původ ingrediencí. V neposlední řadě si můžete užít jejich přípravu na pánvi anebo na grilu, je to jenom na vás.